Jádro 11. jednotky PRT je tvořeno vojáky ze 44. lehkého motorizovaného praporu v Jindřichově Hradci. Dalších 21 vojáků je z brigády rychlého nasazení a zbývající vojáci jsou z ostatních útvarů armády České republiky. Začal bych od štábu, takže velení a štáb, který jsou tady k tomu, aby řídili celou jednotku. A pak tady máme jednotku ochrany. Jejich hlavním úkolem je zabezpečit ozbrojený doprovody logistických konvojů. Další jednotka je četa logistické podpory, která nám zabezpečuje jednak opravu techniky a dalšího materiálu. Potom tu máme družstvo skladů, kteří nám připravují materiál na odsun. A pak tu máme jednotku EOD, která spolupracuje s americkými vojáky při zabezpečení našich konvojů. 3, 2, 1, fire! Poslední součástí tom nejmenší je ovaziště, který se skládá z 3 lidí, doktorky, zdravotníka a řidiče sanitky. Přenesem tě do krytu, jo? Belinka mi kolem 11. PRT je provést odsun materiálu našich PRTček, které tady fungovaly od roku 2008 a ukončit činnost tady. Což znamená, že spíš než PRT je to odřad odsunu, který má na starosti likvidaci základny a přesun materiálu do České republiky. Četa logistické podpory se skládá ze dvou jednotek, jednotka oprav a druhá jednotka jsou skladníci. Vykonáváme opravy na bojové technice Iveco a Max Pro. Ale tak 24 je špatný. Bořech? Ne, tehlák. Bořech mi dej. Kdo mám být po ní? Dobrý, už to bude. Skladníků mám 9. My materiál ošetříme, potom se kontejnery naloží na smluvního dopravce a připravuje se to. No, ráno vstaneme a už máme jasný, co budeme dělat, dostaneme pokyny, vlastně co, jaký materiál, kam se má zabalit, takže vlastně evidujeme, probíráme papíry dohromady a třídíme do kontejneru, kam co půjde. Veškerý materiál se balí do palet a většinou se kurtuje europásama ke stěnám toho kontejneru, aby to drželo pohromadě. No, tak teď jsme balili jeden a ten nám zhruba trval 5 dní, než jsme ho zabalili a připravili věci.